Jo. Takže čus lidi, vítám vás tohle bude Minecraft série Let's Play s Jendou. Ahoj. Určitě jste slyšeli zase Jendu. No. Ahoj. Tak, v minulém díle jsme skončili u ukácení dřeva, nebo spíš ne ukácení dřeva, ale spíš u stavění našeho nádherného baráčku. Takže ten hezky dostavíme. A já si jdu zatím vytvořit sekírku, aby jsme měli, se mohl tady udělat okýnka. Tak. Musíme zdrojovat šetřit. Není ho moc. Kapa, je ho strašně moc. Je to strašně moc dřeva. Tak. A takže Jendo, jaký je dneska plán? No, pokusíme se dostat ten baráček. Uděláme tam, přeneseme tam ty věci a potom ještě nějaký závěr, to ještě vymyslíme. No, možná uděláme půdu, tam bude enchant, takže to ještě nebudeme moc tak, budeme mít obsidian a všechno. Obsidian to se můžeme získat, ale na diamanty to ještě nemůžeme. Takže se dostavíme ten baráček a uděláme sklep, tam bude asi sklep těch věcí, aby se nám všechno vešlo. Takže takové, no. Takže já tady začnu kopat sklad. Tak. První dínu jsem vzal a potom tam byl kamen. Takže uděláš stone slabovou podlahu. Co? Já myslím, že uděláš stone slabovou podlahu. Tam můžeme dát třeba, já nevím, nějaký logo nebo něco takového třeba. Tak já dostavím tu podlahu. Co? Já dostavím tu podlahu. Jo, dostav tu podlahu. Co bychom to mohli mít takhle hluboký, ať to je trošku... Kdybychom chtěli do té země přesně něco udělat do té podlahy. Tak. Tak. Teď jdeme na dřevo. Už natáčíš? Ne, asi hňupe. Asi jo, když takhle mluvíš. No, takže jdeme na dřevo. A udělali jsme v našem baráčku velký pokrok. Já vám to ukážu. Všechno. Všechno vám to ukážu. Tak, břízy neberem do. Já to budeme pěstovat když tak okolo. Tak jenom... A tak tady jsou už jenom ty velikánský stromy. No tak naber tady břízu takhle. Naber břízu. A vem se, a ještě tady jsou jenom velikánský stromy. Se pojď podívat sem. Tady můžeš jet a těžit jenom. No, to už je hlína, tak. Je blízko. Dělej, jdi těžit. AKA kutat, AKA brát dřevo. Tak, jsme zpátky. Jak vidíte, tak jsme nádherně vyzkrášlili náš baráček. Tohle je takový home tour. Tak, tady vidíte postýlky. Tady vidíte nádherný buk. Když do toho najdete, tak když do toho vejdete, tak se vám stane tohle. To jsou takové noční stolky, tady máme takovou plotínku a tak. Tady máme tohle. Tak, tady tohle. Tak, tady máme sklad. Ty jsi asi idiot, ne? Ty neumíš tohle znič tohle, protože to pak nejde otevřít. Ty hňupy. Aha. Hrozný idiot. To by fakt mít doma, to by jsem chtěla. Tak a takhle. A teď tam dáš jenom 2 truhly, jo? Je to jasný? Šikovnej. Vidíme, že to jen pochopil. Tak. A jdeme udělat střechu. Ne. Tak. Já se budu něco natěžit.
Jo, a co asi ty hňubě? Kanon. Nemám komentáře. Mám jenom dřevěný. Neříkal jsi náhodou, že budeš chtít dělat střechu ty? Dobře. Ty jsi říkal, že se to nebude líbit. tak ji postavím já. Ty jsi ji chtěl do ty špičky. To je přece lepší, že ano, lidi. Že ano. Ne. Tak jo. Nebo ti ji rozbiju. Já to šplhám. Nahoru. Tam můžete vidět Jendu a jeho horolezecké schopnosti. Jo, kdyby jsem měl teď luk, tak ho sundám. Že ty ho nemáš. Jenže já ho nemám, takže si ho nesundám. To je A to. jsem tvůj spoluhráč, takže k tomu nemáš právo. Mám. Má právo na všechno. Je to můj svět. No. Moje práva. Moje zákony. Moje pravidla. Má všechno. Moje všechno, přesně tak. Jo, když tak, kdybyste někoho slyšeli v pozadí, tak to je můj starý kamarád Martin. Starý! Ano, starý. Já jsem stálý. A ne starý. Tak stálý, to nevadí, to je to stejný. Že ano? Že ano, Jendo. Ano. Tak šikovnej. Jendo. Tak, strachu máme. Kurňa, co jsem teď udělal? Už to došáhnu. Buď si já. Takže, teď udělám stone teda slaby. Dřevo slaby. Tak já myslím, že 30 bude stačit. Hňupe, pojď domů. Já tu těžím uhlí. Dělej, pojď domů. Pojď domů. Jsem tvůj tatínek, takže ty mě budeš poslouchat. Ne, nebudeš. Se dohrajte. Ale můžu vám lidi říct takovej On je jedna drobečka. nádherný vtip. Jen umí počítat násobilku. Nebo ještě jeden celkem dobrý vtip. Z toho lidi slyšet. Jenda je celkem profesionální hráč MCP. Nebo chcete slyšet jeden vtip? Jenda je dobrý. Kamarád. Díky moc. Bývávalo. Vyvávalo. Přesně tak. Přesně tak, Martina, přesně tak. Teď už není. Teď už není, ano. Což znamená... Kdy to byl? A to taky. Králík. Tak. Jenda půjde nakutat písek.